Dobrý den. Dnes jsme přijeli na Berounsko, abychom si prohlédli tenhle nádherný a na míru postavený dvojdům. Postaven na základě promyšleného návrhu, a to včetně dispozice i exteriéru, jsou použity kvalitní materiály a již na první pohled je vidět, že je perfektně zpracován.
má zrcadlovou dispozici a my jsme měli možnost prohlédnout si tuto část. Věřím, že se vám video prohlídka dvojdomů, která je poměrně unikátní, líbilo a těším se na příště. Naschledanou.